Únor se svou pozitivní a jarní náladou a informacemi nezapomněl ani na střelce. Já zdravím střelce u únorových horoskopů, jarních horoskopů a bude i pro střelce příjemnej. Začnu hnedka na začátku teďka, víceméně u střelců je to hodně zředěný, je toho málo, ale přeci jenom ode dneška do čtvrtka si zkuste spíš dávat pozor na realizaci věcí, přestože si myslím, že myslet vám to bude velmi dobře. Ale klasika, myslet, málo vědět, on je tam totiž vedle silného Merkura, který na vás určitě střelci působit bude, tak je tam taky Uran, který do čtvrtka bude působit jako takovej Kazimír. On vlastně to, co ten Merkur si tak jako hezky naplánuje a ten střelec je nastavený to vlastně zrealizovat a má na to i nějaký pravidlo a má na to chuť, tak ten Uran vlastně dělá to, že mu z toho udělá úplně něco jiného, než ten střelec zamýšlel. Je to prostě klasika, myslel jsem to dobře, dopadlo to jako vždycky. Ale to trvá jenom do čtvrtka, od čtvrtka dál už si realizujte, milí střelci, vlastně co chcete. Myslím si, že i ten víkend bude pro vás velmi příjemný, pravděpodobně sportovní nebo nějak pohybový, protože střelci se budou chtít hejbat. Akorát bych trošičku ubrala nebo upozorním na 7. února, který i pro střelce může být ve znamení nějaký ztráty, a protože jste ohnivý znamení, tak by to mohla být spíš jako kdyby nějaký ten úraz nebo nějaká odbřenina, pád a podobně, protože tam se jako kdyby nestřetává ten rozmysl s tím, co vlastně chci, a všechny ty planety jsou postaveny tak, jako kdyby měly tendenci nám něco vzít. Samozřejmě ne život, ale mohlo by to být cokoliv hmotného, včetně tedy nějakého drobného úrazu. Naopak 8. února to už je den, který je v únoru velmi zajímavý a velmi zásadní. Vedle toho, že je novoluní, to novoluní bude ve Vodnáři, což pro střelce bude úplně paráda, protože všechny nápady, který střelec pobral od toho začátku díky tomu silnému Merkuru, mají naději o tom novoluní být života schopný a mít i dlouhodobější vlastně efekt. Vedle toho, že vlastně po rovině té východní nauky nám začíná jakoby nový rok, nebo respektive tak ta východní astrologie to tak má, a začíná rok opice. Takže všichni střelci, kteří jsou ještě k tomu opice, těm vlastně začíná jejich rok. A všechny opice by si to měli ten rok mimořádně užít. Takže vy to máte vlastně ještě posvěcený tím vstupem do toho roku opice, pokud jste střelec a ještě opice. A vlastně v tom duchu si můžete realizovat a dělat dobré věci, a dobré věci se k vám budou dostávat zhruba až do nějakého 16. února, kdy nastává ten jeden kritický týden únorový, a ten bude trvat zhruba do nějakého 21. února, kde bych opravdu neradila nic dělat, nehádat se, nezačínat, nekončit pro jistotu. A protože střelec je ohnivý, tak je to hodně o sebekontrole, o nějakých úrazech, ale samozřejmě by to na sebe mohlo vzít podobu i takových jakoby vyhrocených mezilidských vztahů. Nepijte alkohol, neriskujte nikde, nevydávejte nějaký sportovní výkony a tak podobně. Po rovině globální to samozřejmě na sebe může vzít celou řadu mnohem horších podob, protože vlastně ty živly se nesejdou ten týden ani jeden s jedním, vlastně jeden je proti jednomu, takže vedle toho, že by mohlo dojít k nějakému klimatickému problému, tak by to samozřejmě sebou mohlo vzít i stroje, letadla, konflikty mezi lidmi, které jsou různýho názorového jakoby uskupení a tak podobně. 22. to je potom úplněk, ten úplněk je v paně, pro střelce je to vlastně příjemný úplněk, protože ty planety jsou hodně citově postavený, takže střelec bude empatický, ale bude taky rozumný, protože ta pana je tam poměrně silná
A ty ostatní planety se zabývají citama, Luna se zabývá citama, ale tam je Luna vlastně v paně, takže ten střelec by měl být sice pozorný, citlivý, empatický, takový jakoby emoční, ale současně mu to bude dobře myslet, bude dobře analýzovat ty věci, takže by to ani neměl nikde přepálit hod. Je to příjemný úplně pro střelce. A vlastně v tom příjemném rozpoložení já vás střelci udržím až do 28. února, takže vlastně až do konce února, kdy vlastně střelcům by se mohla, protože je tam Uran, který tam na vás má docela vliv, takže by se vám mohla vlastně povracet nějaký semínko, který jste zasili předešle, tak byste mohli skutečně na konci toho února spatřit, která prostě klíčí a případně by mohlo i něco rozkvést, a to zvlášť po rovině podnikatelský, pracovní, ale i ekonomický. Mohlo by se prostě začít dařit, když se to tak řekne jako úplně lidsky. Po rovině zdravotní střelci budou mít hodně energie na začátku února i na konci února. Já bych trošičku zvolnila na vašem místě nebo si dala pozor na místě střelců v rámci toho kritického týdne. Je to tam vlastně u vás hodně v oblasti různých zánětlivých, horečnatých, náhlých, akutních onemocnění a u střelců zvlášť v oblasti krku a zuby. Na ty pozor. Asi to bude 8 vpravo dole, je mi to líto, ale zase to přejde. Jinak je ten únor i pro střelce až na tyhle drobnosti vlastně velmi pozitivní měsíc.